Protože já dobiju první to v kavolně a potom už všechno. Ne, já běžím vždycky a já běžím. Bylo to v kavolně, ale tak, aby mě to povím tak všechno. Markéto! Markéto! Markéto, pojď! Markéto! Pojď, Marky! Markéto, jeď! Jeď! Ruka má to před mě! Pojď! Jeď! Markéto! Markéto, pojď! Dva nebo co? Co na ní nadáváte? 16.61 je čas vítězky druhého finálového. Startujeme první rozběh na 60 metrů. Prvním takže v prvním dráze Anna Todorová jak Brno 8.37 a mezi tím Tomáš Fischer zdolal 174 cm a prvním pokusem Filip Navrátil z Hazile ještě má před sebou další dva pokusy na výšce 174 cm, což by byl jeho nový osobní rekord. Okay,
Takže děvčata, to vzali za správný konec. Závod rozběhli s hezkým tempem. První volstovka za 33 sekund. Mezičas 70 sekund pro vedoucí závodníci na čele se startovní číslem 7, Tereska Korvasová z Brna, pronásledována Adélou Sedlářovou z Jakub Brno. Takže dvě vedoucí závodnice, Jakub Brno na vedoucích pozicích závodu velice dobře rozdělil na 800 metrů děvčat, co se jí 200 metrů. Takže posledních 80 metrů pro startovní číslo 7, což je Tereza Korvasová. Jan Brno. Na druhém místě Adela Sedlářová. A na místě třetí Eliška Florianová. Kamarádní koneční desítka Matěj Bačovský a jedenáctka Jan Zwiner. Klidu, Moni. Nevadí.
Staví štafet na 3x300 metrů. Vedoucí družstev dojdete ohlásit štafetu na 3x300 metrů. Je čas vítězné Anny Friedbergerové Moravské Slávy Brno. Na 150 se bylo vynáci na pleta, vše je připraveno na startování druhého finále objevu. Já bych poprosil Matěje Bačovského domácího závodníka.